Equal Pay Day. Tak na akci jsem dorazila letos poprvé, nikdy jsem tady nebyla, ale byla jsem sem pozvána a jsem velmi ráda, že jsem tuhletu akci navštívila. Setkávám se tady s hodně zajímavými ženami a hodně bych doporučila tuto akci právě proto, že ty osudy, které tady člověk uslyší a s kolika novými tvářemi a novými ženami se člověk potká, tak potom do budoucna to hodně člověku dá a hodně i změní pohled na svět jako takový.